Vážení diváci, u Zpráv 23 vás vítá Penny Parkerová. Hlavní zprávou dne je 150. výročí připojení vodojemu na horním konci do vodovodní sítě. V roce 1894 bylo vlivem rozmachu místních zemědělských usedlostí nutné rozšířit infrastrukturu o nový vodovod. Po jednání s tehdejším říšským sněmem ve Vídni bylo žádosti o dotace vyhověno a rok a půl poté byl již vodojem připojen do vodovodní sítě. Díky tomuto kroku byla možná realizace dalších rozvojů v této oblasti a tím i zvýšení zdejších životních poměrů. Vědci pokročili ve výzkumu cestování časem. Podle nejnovějších informací je cestování časem nejen možné, ale v současné době by měli pracovat na prototypu zařízení, které by cestování časem umožňovalo. Proti tomuto výzkumu zásadně protestují historici i lidé z řad obyvatel planety Země. Problémem se zabývá nově sestavený úřad pro kontrolu časového kontinua. O dalším průběhu vás budeme informovat. V dutinách některých stromů se začínají objevovat časoprostorové trhliny. Úřad pro kontrolu časového kontinua to dává za vinu své špatně odvedené práci v budoucnosti. Vzhledem k tomu, že události vedoucí k těmto trhlinám se ještě nestaly, vyšetřování bylo pozastaveno. Zboží z Číny v posledních letech zdražilo natolik, že planetární prodejci museli přistoupit k odběru výrobků z Marsu. Díky tomuto kroku se počítá se snížením cen veškerého spotřebního zboží až o 25%. A máme tady bleskové zprávy z vesmíru. Pluto je opět planetou, na Venuši byl objeven život a Mars nakupuje vzduch z Číny. A máme tady poslední zprávu. Plastičtí chirurgové přišli s absolutní novinkou. Totální změna identity je nyní díky nejnovějším postupům umožněna pomocí jednoduchého procesu, který netrvá déle než několik vteřin. Rozhodli jsme se vám takovou proměnu ukázat na vlastní kůži. Zdravím svou sestru do studia. Za několik málo okamžiků provede doktor kompletní změnu mé identity pomocí unikátního přístroje. Ano, jsem připravena. Vidíte, že proměna je kompletní. A to je ode mě pro dnešek vše. Loučí se s vámi Penny Parkerová.